U mikrofonu mám trenéra domácích Tomáše Grigera. Tomáš, jak by si zhodnotil tohle utkání? Tak bylo to těžké utkání, kde nám fungovala jako přesilovka, dali jsme v ní ze 4 přesilovek 3 góly. Zároveň musíme zlepšit do našeho oslabení, kde jsme taky 3 branky inkasovali. Mrzí mě jakoby výpadek na konci druhé třetiny, kdy jsme Židení se zbytečně vrátili do hry. Věci, které jsme si řekli o druhé přestávce, tak jsme do té hry dokázali rychle dát. A ten zápas ve třetí třetině rozhodnou. Myslím si, že zasloužená výhra naše. Příští zápas budete hrát v Olomouci. Myslíš si, že na ně bude platit stejná taktika nebo stejná hra na ně, jak na Židenice? Tak my víme, jak chceme hrát, bude to samozřejmě těžký zápas po delší cestě. Myslím si, že když zahrajeme naše, to, co umíme, tak ta hra bude platit a věřím, že tam za 3 vezeme zasloužený 3 body. V dnešní sestavě jste měli 4 juniorky, jak víš jejich výkony? Tak obecně myslím, že dneska nám fungovala třetí lajna, která dala, myslím si, že 3 góly. Juniorky snažíme se protáčet, dávat jim minuty, už holky, no zároveň juniorky chtějí hrát stejným stylem, takže ty taktiku znají a dneska hráli, myslím, velmi slušný zápas. Děkuji.